Tuto neděli 22. října 2023 byla v Upickém Loutkovém divadle odstartována Rolnička 2023. Pozor, hraje se každou neděli, a to od 14 a od 16 hodin. Většinou hrají amatérské soubory z regionu, ale i vzdálenějšího okolí. Tuto neděli vystoupil na naší přehlídce soubor LD Maliny Jaroměř. Soubor je velice činný a můžete ho potkat na spoustě akcí v regionu. Divadlo hraje pod režijním vedením Jany Dořáčkové, ta paní s pohybovým postižením, která sehrála pohádku Sněhurka a Trpaslíci. Paní Dvořáčková je i autorkou této pohádky. Pro zajímavost, obě dvě představení tentokrát shlédlo 150 diváků. Divadlo Maminy Jaroměř, to jsou dvě domácnosti plné odstřižků, látek, kousků, překlišky, pilin, šroubků, dárků, barev, pohádkových knih, šuplíků s materiálem a krabice s rekvizitami, loutkami a kulisami. Také jsou to čtyři hlavy plné fantazie a nápadů a 8 rukou ochotných ty nápady realizovat. Toto loutkové divadlo má dostatek dětí, a to jak vlastních i vypůjčených, na jevišti i v hledišti, a pro ně rozhodně stojí za to tak úžasnou věc, jako je loutkové divadlo, hrát, říká paní Jana Dvořáčková. A tak bychom vás rádi pozvali na další představení, které se koná 29.10.2023, znovu od 14 a od 16 hodin. Bude to představení Malý hubený a jednooký a o zvířátkách. Těšíme se na vás. Pro televizi JS Jaroslav Jevousek.